Tak, ahoj žáci, vítám vás u tohohle videa a jelikož musíte být doma, nemáme se shromažďovat, tak jsem tady přišel za umělcem Chemisem, který nám tady krásně vyzdobí asi zhruba v následujícím měsíci tenhle ten obrovský podchod v Mnichovicích na nádraží. Takže jsme vám chtěli udělat takovou upoutávku, co tady vznikne, tak Chemis vám k tomu něco řekne. No, co by vám tomu řekl, no? Uvidíte sami, bude to bohromný. Dá to hodně práce, ale myslím, že bude úplně skvělý a máte se na to těšit rozhodně. To určitě máte, koukněte se na práce Chemise už teď, když napíšete na Google Chemis, tak uvidíte, co tenhle umělec dokázal a víte, na co se těšit. Tak se zatím mějte, ahoj. Čau.